Dá se říct, že se narodila s mikrofonem v ruce. Na obrazovce poprvé zpívala ve svých 12 letech. Na vrcholu české pop music je takřka 40 let. Ví, jak se cítí osyřilá košilela, jaké to je mít rád bližního svého, kdy přijde soumrak bohu. Vítám vás ve studiu Blesk.cz, moje jméno je Ivan Dach Zladík a mým dnešním hostem je souměrná Bára Basiková. Ahoj Báro. Ahoj. Tak já jsem sice řekl, že jsi souměrná Bára Vlasiková, ale ono to tak úplně není pravda, protože ty jsi za dobu své kariéry vyzkoušela takřka všechny žánry myslitelné, od muzikálu přes rock, pop a tak dále. Co pro tebe v těch uplynulých letech bylo nejzajímavější, nejzvláštnější, co se ti líbilo nejvíc? To se asi takhle nedá říct, protože těch stylů a žánrů, který jsem vystřídala a kterým jsem se věnovala, byla opravdu obrovská řada. A jak by řekl básník, vším, čím jsem byl, byl jsem rád. A já to takhle prostě mám celý život, že mě neustále baví něco nového hledat, zkoušet ráda se nechám inspirovat věcma, který, který mě baví nebo který mě nějak oslověj. A jak si z toho komerčního hlediska jsem se nikdy neohlížela na to, jak to bude fungovat v mé kariéře, jak to bude působit, že nemám vůbec nikdy žádný plán ani cíl, na rozdíl od některých mých kolegyň a kolegů, že skutečně nevím, co bude příští rok, jaký bude příští turné a jaký bude příští album. A vlastně úplně všechno, co jsem, co jsem zkoušela, tak mě někam posunulo, hrozně mě obohatilo a nemůžu opravdu preferovat jednu věc z toho všeho. Samozřejmě asi bych měla vypíchnout moje Srdcové záležitosti, a to byly kapely Precedence a Stromboli, které pro mě opravdu mimořádně znamenaly. Ale říkám, těch ostatních věcí a projektů skvělých byla velká spousta. Ty jsi vlastně na přelomu 80. a 90. let působila jako zjevení, protože do té doby všichni zpívali o lásce, o vztazích, o zářné budoucnosti. A ty jsi najednou právě přišla, tuším, Stromboli byly první, pak byl precedent. Opačně. Opačně. A ty jsi vlastně přišla s ním a, a ty si začala zpívat úplně jiný věci, abstraktní texty a úplně jiný styl muziky a, a všechno to bylo takový hrozně zvukový a, a zvláštní. Co tahle ta doba, co to pro tebe znamenalo? Tak aniž bych si to tehdy úplně jasně uvědomovala, tak vlastně jsem byla součástí nových dějin v rokové a popové muzice, protože skutečně v tu dobu se hudba tady v Čechách výrazně měnila, přicházely nové styly a trendy. Já sama jsem zažila takzvanou novou vlnu, kdy vlastně přišel punk a novoromantismus, kdy vznikaly jako fantastické kapely a samozřejmě aniž bychom měli ty zdroje jako dostupný, protože byla totalita, takže jako sehnat nějaký album nebo vidět nějaký klipy, bylo tak, takřka nemožný, ale přes jenom se to k nám nějak dostávalo a to všechno nás hodně ovlivňovalo a inspirovalo. A precedens, moje první kapela, kde jsem začínal v 19. tak skutečně byla jako něčím na tu dobu, 1982. Na tu dobu prostě převratná, jak hudebně, tak textově. A samozřejmě i ty koncertní provedení byly něčím zvláštní, je prostě úplně jiný než ten normalizační pop, který fungoval v rádiu a v televizi. A říkám, aniž bych si to tehdy uvědomovala, tak skutečně jsem prožívala něco, něco fantastického a jsem za to strašně ráda, protože vlastně už se to potom nikdy neopakovalo, ta doba se změnila, že po revoluci to dostalo úplně jiný náboj. Tak na tohle já strašně ráda vzpomínám, protože fakt to bylo něco senzačního. Bylo to rizí, bylo to skutečný, byl to underground, bylo to, bylo to v podstatě trochu zakázaný, ale na druhou stranu m, vlastně svobodný a šťastný. Dneska, dneska je ten podcast takový trošku neformální. Já přiznám, že se známe takřka 30 let, a vlastně během té doby si i zpívala v muzikálech, ke kterým jsem psal texty, byla si motrou jedné z mých knih. A já to říkám, protože jsem měl možnosti pozorovat zblízka při práci a vím, jak, jak si precizní, jak do toho dáváš všechno. A připomenu historku, možná si na to vzpomeneš, když jsme natáčeli Tristana i Zoldu, písničky do muzikálu, tak ty jsi byla potom nešťastným úrazu, tuším v Řecku, uh -huh. a měla si nohu v sádře. Uh -huh. A protože jsi to slíbila, tak si stejně do toho studia dorazila. A teď si naprosto nekomfortně teda zpívala v sedě s nohou nahoře, což musel být příšerný. A, ti, to je vlastně důkaz toho, no, a to je vlastně důkaz toho, jak ty si vlastně obětavě vždycky, abys to nemusela jako rušit a překládat a tak. Mm, napadlo mě v souvislosti s tím, vzpomeneš si na nějakou věc, kdy jsi měla chuť se na to vykašlat, kdy ty podmínky pro tu tvojí práci byly úplně příšerný a stalo se vůbec někdy něco takového? Hele, nevím, ale mm, mám pocit, že jsem nikdy nic takového neudělala, že já jsem naopak, naopak velmi nekonfliktní člověk, že se tomu mnohdy i moji kolegové e, diví a nebo prostě spolupracovníci v týmu jsou e, milé překvapení, že takzvaně neprudím a že e, často pracuju e, ve stížených podmínkách, ale... To je asi proto, že jsem prostě od těch 19 byla zvyklá cestovat s kapelou někde takřka na valníku, mm. na, různý, na různý akce a kluby, a do klubu a na festiáky a tak dále. A let, kdy ty podmínky, jak na tom jevišti třeba technický, zvukový, nebo třeba zázemí, šatna a tak dále, byly naprosto katastrofální. Ale protože ta doba a to prostředí tě tak vychovává a ovlivňuje, no tak jsi prostě zvyklý na to, že holt prostě ty podmínky jsou špatný a musíš se s tím poprat, vyrovnat a brát to tak, jak to je. A když jsem se potom, jak si dostala do elity a do prostředí, kde skutečně všechno fungalo, včetně managementu a jezdila jsem prostě solo v limuzíně a měla svoji šatnu se zrcadlem, ručníkem a občerstvením a na jevišti prostě perfektní zvuk a odposlechy a tak, tak jsem... Si toho vážila a byla jsem za to šťastná. Ale nikdy v situacích, které komfortní nebyly, tak jsem prostě nevyváděla a neřvala jsem jako tak já jdu dopryč, já tady, já tady nebudu. Tohle to není není prostředí dobré pro moji práci. Tohle já vůbec nikdy nedělám. Prostě jsem zvyklá na, na špatné podmínky a když jsou dobrý, tak jedině dobře. Jak jsem říkal, ty jsi poprvé vystoupila v televizi ve svých 12 letech. Tuším, že ten soutěžní pořad se minula zpívá celá rodina. Ano. Pochybovala jsi vůbec někdy o tom, že se staneš zpěvačkou, nebo to bylo prostě jasný, to bylo daný? <laughs> tak když mi byli 4-5 let, tak to bylo daný, to bylo jasný. To prostě přesto nejel vlak, to jsem všem tvrdila a myslela jsem to úplně vážně, <laughs> že prostě chci být zpěvačkou a Toužím potom a myslela jsem si, že to je prostě jasná věc, že je to realita a že si zatím půjdu. No ale samozřejmě v období puberty, kdy jsem si uvědomovala, že to asi nebude tak jednoduché, že talent jenom nestačí, že člověk musí mít i nějaké věci navíc určitý kontakty nebo prostě štěstí, tak jsem dost propadala panice a e, přesto, že jsem navštěvovala hodiny klasického zpěvu a chodila jsem do hudební školy, tak přesto mě nepřijeli na konzervatoř, kam jsem se hlásila a to pro mě byla jako mm, velká rána. E, tam teda moje sebevědomí, který Vždycky bylo dost chatrný, tak utrpělo. A hodně jsem to oplakala, protože jsem si uvědomila, že skutečně dostat se do tohoto prostředí a skutečně jako mít tu šanci pracovat na sobě jako zpěvačce nebude jen tak jednoduchý. Že člověk musí mít právě to štěstí a mít taky nějakou podporu. V okolí, kterou já jsem moc neměla, ale přesto jsem si prostě nějak za, za tím svým snem šla. Vystřídala jsem různé pěvecké združení a partičky a sbory. A, a nakonec přeci jenom nějak to štěstí ke mně přišlo, že prostě shodou okolností jsem se poznala s někým, kdo mě nakontaktoval zase na někoho jiného. A tak se stalo, že jsem v těch 19 letech poznala Martina Němce, což je malíř a muzikant, spisovatel, textař, básník, takový renesanční člověk, který v té době právě zakládal precedens a hledal vokalistku. A tam to vlastně všechno začalo. Tam, tam prostě jsem poprvé měla tu příležitost něco ukázat, dostat se do skutečného reálného prostředí, Ideálního prospěvačku, a od toho pak se odvíjely další nabídky, další kontakty a tak dále. A e, říkala jsem si, že vlastně e, jako ta pravda se ukázala, že ani tu konzervatoř nepotřebuju, protože e, když mám nějaký talent a, a vím, co chci, a e, jsem ochotná e, na tom pracovat a e, zdokonalovat se a prostě makat, tak jsem si uvědomila, že za to může přijít nějaká odměna. No a pak to šlo velice rychle, ráz na ráz a já někdy v těch 21, 22 20 jsem opravdu byla najednou jako na vrcholu tady rokový scény, že jo? A, a říkal jsem si, to je neuvěřitelný, prostě, že se mi to podařilo, no. Letos prožíváš životní jubileum. Já moc neprožívám. Já to, já to musím říct, i když by se to nemělo, ale to bylo 60. Ano. Je něco, co by si z pohledu dnešního obskázala té malý báře, která se teprve rozkoukávala po tom hudebním světě? No, vzkázala bych jí víc sebevědomí a víc sebedůvěry, protože já jsem jako dítě a posleze jako teenager byla takový dost nešťastný uzlíček komplexů a byla jsem vychovávaná dost přísně, včetně fyzických trestů a právě bez absolutní podpory v tom, co jsem dělala a co jsem dělat chtěla, po čem jsem toužila. A sama mám děti, vím, jak ta dětská duše je křehká a jak ten rodič má být tím průvodcem pro to dítě, tím pevným bodem, jako. Jistotou, o kterou se to dítě může opřít, rádcem, který tomu dítěti všechno vysvětlí, který ho chrání, který se snaží, aby to dítě si věřilo, aby mělo zdravý sebevědomí, aby nedělalo v životě věci, které nechce, a tisíce dalších věcí. A tohle já jsem všechno neměla, takže bych si jak si zpětně popřála, abych byla silnější, abych nevěřila všemu, co, co třeba moje rodiče nebo babička mi říkali, že jsem k ničemu a, a že na tom, jak dákání, stejně není nikdo zvědavý. No ale zase člověk, když dostane ty překážky, tak má co zdolávat a jako má možnost jít proti tomu, jo. E, takže ono je asi dobře, že je to tak, jak to je. A že se nemůžu e, zpětně vrátit do toho svého dětství. A i když nebylo třeba úplně happy, tak e, prostě bylo tak, takový, jaký bylo. A já tak nějak jsem celý život zvykla e, prostě hrát s těma kartama, který dostanu. Prostě když e, je to někdy nepříjemný... E, nebo dokonce je tragický, tak se z toho hlavně nepodělat a prostě dělat, co můžu a snažit se být v pohodě. Ty jsi otevřela takovou hodně citlivou jako kapitolu a mě tak napadá v souvislosti s písničkou, která byla jedna z těch, který vlastně proslavili tvoji práci a, a to byla zmíněná mít rád blížního svého ty jsi to vlastně neměla úplně nejjednodušší ani v lásce. E, co Bára Basitová a vztahy? Jak jsou pro tebe důležitý, e, jak je pro tebe důležitá láska? Láska je samozřejmě strašně důležitá v jakýkoliv podobě. Prostě láska jako taková, láska matky k dítěti, láska partnerská, Láska bez světem a myslím si, že ji všichni lidi na tomhle světě potřebují. E, tak moje partnerské vztahy byly trochu, trochu složitější, divočejší. E, nikdy jsem se nemyslela, že budu třikrát rozvedena, nicméně stalo se. Ale nějak to nehodnotím negativně. Prostě byly to všechno nějaké zkušenosti, e, nějaké vztahy, které mě zase nějakým způsobem formovaly. Díky něm jsem se nějak vyvíjela, posouvala dál, sbírala zkušenosti, určitý nadhled. A jak se říká, co tě nezabije, to tě posílí. Takže ze všeho jsem si vzala nějaké ponaučení do budoucna. A třeba všechny ty tři moje manželství měly nějaký smysl, něco mi dali. Ze dvou mám krásné děti, na který jsem pyšná a pro mě teda děti znamenají ve svým, v mém životě úplně to, to nejvíc, co, co, mám, čeho jsem dosáhla a co je pro mě nejdůležitější, pro co vlastně žiju a kvůli čemu jsem tady na tom světě a jejich láska, jejich bytí a jejich přítomnost je pro mě života budič a jsem šťastná, že je mám, že prostě jsou v mém životě, protože to je skutečně jako hmatatelný. Štěstí, radost, ne kariéra. To je všechno velmi, velmi pomývý a pofiderní a možná i z určitého úhlu pohledu směšný. Ale ty děti to je prostě fantastický a jsem strašně šťastná, že je mám. Ty býváš v rozhovorech, což vlastně ten náš dnešní jenom dokazuje, je hodně otevřená. A stejně tak otevřená si i v příbězích, které píšeš. Teď se nejsem přesně jistý, kolik ti vyšlo knížek dvě. Dvě. A ta poslední vyšla vlastně na přelomu roku. Přibliž nám o čem je, o čem vypráví. No tak pokud bereš tu úplně poslední, tak to je reedice mého prvního románu Rozhovory s útěkem, který jsem napsala v 19 letech. Já jsem vlastně od dětství paralelně s tím zpíváním taky psala prostě bavilo. A protože můj tatínek mě naučil psát dřív, než jsem šla do školy, tak už jsem prostě v pěti letech čmárala nějaký povídky a psala si prostě básničky a příběhy a tak dále. A to vlastně mě provázelo celý školní léta a na střední škole jsem si chtěla zkusit napsat jako opravdickou knihu. Před do té doby to byly jenom krátké útvary, fejetony, povídky. A tak jsem si chci si, si zkusit napsat opravdu román, nějaký silný příběh. A protože mě vždycky jako zajímaly kontroverzní témata a věci na hraně, tak jsem vlastně napsala takový příběh o lásce dvou holek, kde mi byla inspirací moje, moje spolužečka, s kterou jsme trávili hodně času a půjčovali jsme si knihy a chodili jsme do filmového klubu a, a, tak jako jsme trávili ten čas spolu a skvěle jsme si rozuměli. No ale já jsem samozřejmě v tom románu chtěla být jako hodně šokující a kontroverzní, protože mě bavilo provokovat. Takže jsem ten vztah jak si umocnila. No a e, knihu jsem zavřela do šuplíku, ale protože pár lidí vědělo, že, že něco se tak si, tak si různě jako chtěli vypůjčovat. Až se knížka dostala e, ke spisovateli Bohumilu Hrabalovi, a ten ji e, velmi, velmi pochválil a ocenil a doporučil, aby, aby vyšla. Takže se mi ozvali z nakladatelství Československý spisovatel Abych rukopis přinesla. No, ale když se ho přečetli, tak zjistili, že je opravdu na tu dobu velmi, velmi kontroverzní. Je tam otevřená i otázka víry, náboženství, církve a věci, které prostě v těch osmdesátkách absolutně nebylo možné řešit v literatuře ani nikde jinde. Takže mě doporučila, abych knížku celou hezky přepsala. A přišla potom znovu no tak já jsem si to vzala zpátky a samozřejmě jsem řekla, že nic přepisovat nebudu a nechci. Protože tím pádem by už ne, to dílo nebylo spontánní a autentický. A hlavně jsem vůbec netoužila potom, aby ta kniha vyšla. To nebyla moje ambice, to nebyl vůbec můj cíl. To jsem si prostě napsala jen tak pro sebe. No, a uplynul pár let přišla revoluce, takže se opět z nakladatelství ozvaly, že knihu vydají tak jak byla napsaná bez jediný změny. A byl to tedy teda v těch 90. letech, nebo přímo v roce 90. Velký boom, velká událost. Ta kniha tehdy na tom českém literárním trhu byla skutečně něčím mimořádným, nejen obsahem, ale i tou formou, jak byla napsaná. A Prodalo se jí prostě asi 250 tisíc výtisků. Dnešní, pro dnešní dobu jako číslo, takřka nemožný. No, a protože loni to bylo přesně 40 let, co ten román vyšel. Tak Albatros knihu vydal v reedici k tomu 40. výročí. Takže vlastně vyšla, vyšla znovu. Takže kdo, kdo si ji neschěl přečíst v 90 tak má možnost teď. Přesně tak. My si teďka, protože samozřejmě jsi zpěvačka, tak by bylo smutný, kdyby jsme si neposlechli, jak zpíváš. Tak si teď pustíme jednu z písniček a za chvilku budeme pokračovat. Jsou mě rád, když sníh mě skryl, už cítím. Jsou mě rád, že dej je blíž tu chvíli.

Všichni z nás ohníbou, cou vrakem, panem, si nálů

Jsme po a já se vrátím ještě uh, už po třetí, zmíním Mítrát Bližního svého, ale tentokrát kvůli celému muzikálu Jesus Christ Superstar, který vlastně byl taky naprosto přelomovým projektem pro českou scénu, kdy to byl vlastně jeden z těch prvních velkých muzikálů, který ukázal uh, Česku, jak mají muzikály vypadat. Tak se také dají dělat, že to nemusí být jenom vážné věci, ale můžou to být úžasné rokové záležitosti. Jak vzpomínáš na tuhle éru? S láskou, s láskou a s píchou, s dojetím, protože taky, aniž bychom si to tenkrát uvědomovali, tak jsme psali dějiny a byli jsme nedílnou součástí úžasných novodobých dějin v české hudbě, v českém divadle. A to, že jsem dostala nabídku na hlavní ženskou roli Marie Magdaleny v Jesus Christ Superstar rokové opeře, byla pro mě veliká podsta. A tím, že ty hlavní mužské role dostali Kamel Střávka a Dan Barta, tak celý ten projekt jako povýšili na úplně ten maximální level. Myslím, že se tam sešlo Všechno naprosto perfektní, od orchestrace hudebního nastudování po režii, choreografii, kostýmy a hlavně tu geniální scénu a geniální prostor divadla Spirála, který vlastně tomu projektu dodával další dimenzi. To je to skutečně, byl ve své podstatě strašně syrový a minimalistický a vlastně vyniknul ten příběh jako takový a ta skvělá muzika. A my, když jsme do toho projektu šli, tak jsme si říkali, tak máme takovou hezkou, zajímavou, novou práci na léto, protože jsme si říkali, jak dlouho se to bude hrát, měsíc, dva. Že z toho nakonec budou čtyři roky velmi intenzivní a někdy až vyčerpávající práce. To netušil nikdo z nás. No a pak samozřejmě, že se cyklicky bude ten projekt znovu opakovat a znovu uvádět, ať v koncertním provedení nebo zase v novém divadelním nastudování v Fudebním divadle v Karlíně. Tak to jsme, to jsme, nečekali a já v té roli jsem dodnes, ale na konci letošního roku chci odejít a chci, chci ji přenechat mladším kolegyním, protože si myslím, že se v určité době má přestat a odejít včas a s Kromě se přišly další muzikály, zejména třeba Johanka. Jak vzpomínáš na ní? Johanka byla pro mě asi nejkrásnější a nejnáročnější role, protože je to těžký zpívání, ale geniální. Ondřej Soukup je mistr a je to role, kde skutečně bylo uh, o čem hrát. Je vystavěná, že vlastně ta postava skutečně jde od začátku až uh, do konce svého života, krok po kroku a uh, zažívá uh, těžké věci. Uh, to její ten vnitřní uh, spirituální svět je uh, nesmírně silný. Takže herecky uh, to bylo jako taky. Mm, Skvělý a, a těžký, ale když máš co hrát, tak, tak je to radost. A skutečně tři hodiny e, neslezeš z jeviště. E, je to hodně expresivní a prostě tu roli jsem milovala. Dokonce jsem za ní byla nominovaná i na cenu Tálie. A taky v, v určité době jsem si řekla dost, e, už je mi tolik a tolik. E, jsem matka tří dětí a nemůžu tady předstírat 14-letou panu Orlánskou, takže jsem tu roli zase přenechala mladším kolegyním a žije dál, dál ji hraje divadlo Kalich a já si myslím, že to je jeden z nejnádhernějších a nejkvalitnějších českých muzikálů, který kdy byl napsaný. Ty si zopakovala, že teda jsi chce, chceš a přinechala si roli mladším e, zpěvačkám a znova si zopakovala, že máš tři děti. Přesto si předčasem časem byla e, vlastně členkou soutěžního týmu Tvoje tvář má známý hlas, kde si mezi těmi mladšími kolegy opět zazářila famózním provedením e, modlitby pro Martu, který e, vlastně miliony diváků dojalo a byla si v něm naprosto skvělá, jako vždycky. Předpokládám, že jsi studovala, jak, jak to stvárnila Marta Kubišová, tuhle skladbu. Jsou nějaké kolegyně, ke kterým zhlížíš pro změnu ty? Tak dříve jsem zhlížela hlavně k zahraničním kolegyním. Eh, od dětství to byla Barbara Streisand to byl můj velikánský vzor eh, potom v době, kdy jsem začala poslouchat eh, rokovou muziku tak to byly spíš eh, muští eh, vzorové vzory a to byl David Bowie a Dave Gahan eh, ze skupiny Depeche Mode který pořád eh, mám ve, ve svém srdci Potom z Českých zpěvaček mě od dětství provázela Helena Vondráčková, protože měla nádherný projev, nádherný hlas a svojí pílí profesionalitou a absolutní oddaností své svý profesi dokázala to, to, co dokázala a uměla. Kariéře a tomu zpěvu obětovat kompletně celý svůj život, což já bych nikdy nedokázala. No a mám v dnešní době spoustu oblíbených zpěvaček, který, který strašně ráda poslouchám a který mám hrozně ráda na koncertech. A to je třeba Tereza Černochová, nebo Matěj Rupert, Dan Barta. To jsou hlasy, které mě fascinují. A který vždycky si ráda poslechnu. A když můžu jít na koncert, tak jdu. My, když jsme se připravovali na tenhle rozhovor, tak jsme docela dlouho hledali vhodný termín a přiznám, že ho natáčíme vlastně ráno, protože večery máš totálně zaplněné koncerty. Kde tě můžou posluchači a diváci vidět? Všude možně. Mám to na, na webových stránkách, který teďka mám úplně nový, mám taky i nový e, produkční tým manažerský a e, refreshovali jsme webovky, takže tam jsou všechny data a termíny mých koncertů a vystoupení a e, jiných aktivit, e, protože například e, jeden můj kamarád, tanečník a choreograf Martin Dvořák my k mým narozeninám, k mému životnímu jubileu připravil naprosto úžasnou záležitost, sice divadelní baletní představení právě na motivy mého románu Rozhovory s útěkem a který bude mít premiéru v Paláci Akropolis 24. dubna. Takže i, i mé aktivity jsou jaksi rozprostřeny do těchto sfér. Že diváci nemusí jít jenom na, na moje divadelní představení, v kterém já učinku nebo na můj koncert, kde, kde zpívám se svojí kapou nebo s klavírním doprovodem, ale můžou se jít podívat i na něco jiného, kde nebudu fyzicky přítomná, ale budu přítomna jaksi tím, tím obsahem, tím dějem. A na tohle teda speciálně se strašně moc těším. Nová deska bude? Ano, pracuju na ní, ale já taky nikdy si nedávám nějaký konkrétní cíl nebo plán. Teď sbírám materiál. Zrovna dneska, dneska jedu do studia k Richardovi Ulrichovi. S nímž jsem udělala poslední album, který se jmenoval Slzy, ale to už je zase pět let mu to strašně rychle utíká, tak jsme si řekli, že na zrál čas vytvořit něco nového, tak pomalu skládáme a sbíráme písničky a až to budeme mít pohromadě, tak to natočíme. Vstoupila si do nový dekády svého života, evidentně ještě ani v náznacích nehodláš odpočívat. Ne. Na co se těšíš v těch budoucích letech? Máš nějakou představu, jak budou pokračovat? Já se strašně těším na to, až moje dcery budou mít uh, děti. Na to se těším úplně ze všeho nejvíc. To je pro mě teď jako uh, ten největší, uh, nejradostnější cíl. Uh, myslím si, že to, bude prostě nádherný, že se naši rodinu to uh, obohatí a rozveselí a obšťastní. A Těším se prostě, že zase budu držet v náručí e, vlastně svoje, svoje miminko. A e, pak se taky těším na kroky e, mého syna, který mu bude za pár dní 14 a mrzí se bude rozhodovat o jeho budoucnosti. Tak se těším e, na to, kam se ta budoucnost bude ubírat a jak se bude odvíjet. E, co, co, bude součástí jeho budoucnosti a samozřejmě moje poslední kroky, které ho budou doprovázet, protože za pár let už mě nebude vůbec potřebovat a bude, bude samostatný, soběstačný stát na vlastních nohou. Pro mě to bude samozřejmě těžký, tak jako když dcery se osamostatnily a jak si opustili hnízdo, opustili tu rodinu a šli, šli prostě žít svoje životy, ale hm, pokud budu mít se svým synem stejný vztah, jako mám dneska s dcerama, tak vím, že vlastně budeme pořád spolu, že i když, budu žít, i když bude žít svůj život a mít svou rodinu a práci, takže pořád budeme v nějakém napojení. Báro, já ti moc děkuji za upřímnost během dnešního rozhovoru Chci ti znovu za sebe, ale i za naše posluchače a čtenáře popřát ještě jednou krásné rozeniny a hlavně spoustu dalších úspěchů a spokojenosti. Ať se daří, co se dařit má. Děkuji. A moc děkuji za návštěvu. Já děkuji za hezký povídání.